O aktivitě a entuziasmu komunity seniorů v Lužicích nemůže být pochyb. Nejen, že se zapojují a pomáhají s organizací některých obecních akcí, ale samotný klub seniorů má vlastní, velmi bohatý plán rozmanitých činností. Není proto divu, že se pro něco by poděkování obec rozhodla uspořádat každoroční odpoledne s písničkou. Dnešní program je už tradiční, je to tradiční setkání seniorů s písničkou, které organizuje obec už mnoho let dozadu, a my, když jsme noví v čele radnice, tak jsme to samozřejmě navázali a chceme tyhle ty aktivity zachovat, takže tu akci už připravovalo ještě minulé vedení obce, ale nebyl sebemenší důvod něco měnit nebo nějak bourat a jsme rádi, že to pokračuje. Nejedná se jenom o seniory, ale generačně všechny skupiny obyvatelstva v Lužicích se zapojují do různých aktivit. Seniori jsou samozřejmě jakási skupina specifická, ale jejich aktivity jsou obdivuhodné, protože jezdí pravidelně do divadel, jezdí do bazénu, část seniorů aktivně pomáhá obci formou koláčkové čety, to znamená, že pečou koláčky na hody, na plesy, na různá setkání, včetně toho dnešního. Takže je dobře, že se lidi mají možnost setkat a že to ještě vlastně výsledek, jak si bonus navíc, je i prospěch pro tu obec. Je to obdivuhodné a budeme v tom pokračovat a budeme to podporovat. Jsme rádi, že se prostě sešli a že se pobavili, že jsme mohli jako nové vedení obce se jim představit, protože jsme noví a já ani nejsem tady z místní, takže vítám tuhle tu příležitost a vnímám velice pozitivní přijetí, což mě těší. Kulturním odpolednem provázel Vladimír Valda Nerušil za doprovodu kapely Melville Band, kteří společně hostům připomněli hudbu jejich mládí. Máme 133 členů a myslím si, že když se rozhlédnu, tak většina je těch členů od nás, nevím, kolik je tady lidí, počítám, tak 60-70 lidí tady je. Ten klub byl udělaný proto, aby lidi staršího věku, ty seniori, neseděli prostě doma jenom u televize, ale aby se aj sešli, pobavili mezi sebou. Zeptám se, jak se vám tu dnes líbí? Dneska se mě líbí mimořádně, protože jsou tady hezké holky, a mé oči hledí po mladších babách, jinak člověk je starý už, takže vždycky se dívá na ty květinky. Za to jsem si se zebral tuto květinku, aby mě oživovala trochu, protože moja manželka ta málo slyší a je hodná, nenadává mě nikdy, takže ani když si zasloužím, nenadává. A jinak je to paráda, já se zúčastňuju každé akce, protože tak mě naučil svět zasmát se, chodit na akce a neplakat doma, i když mě něco bolí. Příležitostí sejít se při zajímavých aktivitách poskytuje klub seniorů během roku opravdu mnoho. Pořádají totiž jezerskou zábavu, květinový bál a výjimkou nejsou ani výlety za kulturou a sportem. A právě ten byl také součástí programu, a to v podobě vystoupení místního All Stars fitness týmu.